Jedno jsme. A to jedno je stále přítomno a existuje. Vy jste a já jsem. Ashtavakra Gita, což je velmi starý text jogový, tak říká, nikdy se ve světě netrápí ten, kdo ví, že naplňuje celý vesmír. Pokud to neprožijete, tak je to kecké kafy. Doslova. Takhle já označuju takový to, že my chceme vědět, ale nemáme to prožito. Je to kecké kafy. A teď nemyslím si, že ta yoga by neměla pravdu. Naopak, ona opravdu ukazuje na okamžik, kdy si člověk uvědomí, že on sám tvoří a vezme tu plnou zodpovědnost za všechno, co se jemu děje v životě. Ne, co se tady děje na té planetě a tak, jo. Tady všechno běží nějakým svým rytmem v nějakém divadle světa, na plátně toho světa, kde si každý může odehrát přesně to, co tvoří. Země je tak úžasný plátno, že vlastně tady lze opravdu odehrát úplně všechno. Mysl bez konfliktu je osvícená mysl. Je to mysl, která už neříká, on to udělal, ty rodiče mě to takhle naučili, ta situace byla úplně pitomá. Ne, vždycky ta osvícená mysl si uvědomuje svoji tvorbu. Svoji tvorbu a teď pozor v čase. Protože teď vytváříte to, co budete v budoucnosti sklízet. A já někdy vidím tu naši krátkozrakost, že buď chceme sklízet hrozny z bodláků, doslova, anebo to máme ještě jinak, že vlastně si neuvědomujeme, že to, co děláme, bude mít nějaký bod odrazu. Jo? Že se to obrátí proti nám. A nebo si ještě často nezvědomíme, že vlastně to, co říkáme, deklamuje mě, nebo jako, že to, co říkáme, jak haníme druhé, že většinou je vlastně nějaký postoj, že mluvíme sami o sobě, ale je to vtipný, protože si to kolikrát vlastně vůbec neuvědomíme. Jo, to je na tom bych řekla velmi, velmi vtipný. A když si toho začnete všímat, že třeba mysl, která je kritická, tak vlastně jako mluví o sobě. Jo, protože tam má to zrcadlo. Pokud vy jste klidní, tak nastavíte to klidné zrcadlo a najednou jako ta mysl mluví o sobě. Tak, jo? Takže kolikrát já, co vám tady říkám, tak vlastně mluvím o sobě a jsem si toho naprosto plně vědoma. Tak, a aby to nebyl jenom ten kecké kafy. Pojďme objevit, že jedno jsme. A teď to řeknu tou naší křesťanskou terminologií. Já a otec jedno jsme, nebo syn, otec, syn a duch svatý jedno jsme. Jo? otec to je ta jednota. Syn to je to fyzické tělo. Duch svatý to je něco, co to všechno ještě přesahuje. nebudu to vysvětlovat, protože tady prostě to vysvětlení je krátký a i to, co jsem vám teď řekla, je úplně pitomý, protože proti tomu, jak ty věci skutečně jsou a jak si je lze vlastně v tom reálu ohmatat tím svým vnímáním. Jo? A teď velmi dobře si uvědomujte, nelze o tom myslet. Jo? Jakmile myslíte, tak používáte slova, která jsou opravdu velmi, velmi krátká a úplně nejdůležitější je
prožitek, prožít to. Takže pojďme, já vás zvu na takovou cestu do prožitku toho, že jedno jsme. Takže si nějak pohodlně posaďte. A co je první, abyste mohli mít prožitek, tak potřebujete pro prožitek uvolněné tělo. Takže povolte. Uvědomte si, že i teď, v tuhle chvíli, můžete popustit to zbytkové napětí. Uvolněte se. Dejte si chvilku, abyste opravdu velmi dobře se posadili. Zkuste se posadit s rovnými zády a posadit se tak, což nám říkají staré védy, vznešeně, aby mohl plně ten duch proudit. Takže se posadíme, i já to udělám teď. Posadíme se tak, jako byste chtěli meditovat. Proto posazení, aby vše mohlo proudit, je hodně potřeba mít pánev jakoby z kopce. Takže se nebojte i na židli si prostě dát pod prdelku jemně polštář, tak jako ze zadu, abyste si sedli pánví a překlopili ji dopředu. Díky tomu vám vlastně se narovnají záda. Je to takový starý trik, který já už učím, kolik bude mi 50, tak 25 let. Tak, v meditaci. A teď jsme se posadili. Máme rovná záda a hlavu, jako by vám něco vytahovalo za vrcholek hlavy. Uděláme kroužek rameny dozadu. A teď vlastně připravujeme ten chrám, připravujeme to zrcadlo, připravujeme to tělo, aby vlastně to jsme mohli dobře vidět. Jo? Je to jako když čistíte sklo doma nebo zrcadlo. Tak, takže si sedneme rovně. Jazyk. Otočíme o horní patro. Je to proto, aby elektrika mohla procházet přes jazyk. Vlastně se propojuje ten středový kanál. No a teď, jako jste si určitě všimli, že sedíme, ale máme v tom těle docela slušný napětí, protože to není pozice přirozená nám, jo? Takže teďka v tuhle chvíli povolte, uvolněte zbytkové napětí, tak aby se ale ta pozice nehroutila. Ruce si můžete složit do klína, palečky dát proti sobě, protože my teď budeme zkoumat, že jsme jednota se vším, ale budeme to zkoumat v sobě. Takže si klidně uzavřete ten okruh, takže si dáte dlaň přes dlaň a dáte si palečky proti sobě. Soustředíme se na dech a vydechneme. Zkuste ještě nadechnout a udělat takový ten výdech do toho uvolnění. Jo? Takže nadechneme. Ideálně nosem a ústy vypustíme a uvolníme, aniž bychom hroutili pozici. No a teď vnímejte, že k vám něco přichází zvenku, že ten svět, i když teď zavřeme oči, je stále přítomen, protože ho vnímáme těmi smysly. A ta správná meditace zavírá cestu těch vzruchů, aby se mohla ponořit do pravdy o sobě. Takže teď v tuhle chvíli si uvědomte všechno, co k vám přichází zvenku. Ať je to tikot hodin, nějaké vůně, nějaké zvuky, cokoliv, co se odehrává kolem tohodle těla. A uvědomte si jejich nepodstatnost. To znamená, nechte svět světem. My teď jsme uprostřed chráněného prostoru. A jde jenom o to vytáhnout pozornost z toho světa a učinit svět v tuto chvíli nepodstatným. Zkuste si uvědomit, že nic zajímavého se tam teď prostě kolem vás neděje.
Plnou pozornost přesuneme teď do těla. Otočte pozornost, přeneste ji na tělo. Vidíte, že meditace je o přenášení pozornosti, o schopnosti vlastně vytahovat pozornost, kam ji potřebujeme. A teď si projděte tělo tou pozorností, uvědomte si pozici, uvědomte si, jestli cítíte nějaké tahy, tlaky, napětí, bolest. A prostě ještě jednou si zkuste dousadit tělo, takže se nebojte pokývat, třeba jako to dělají autisti, nebo zleva doprava a prostě najít tu správnou polohu, najít tu správnou osu, nebojte se klidně zakroužit rameny. Prostě teď dávejte pozornost tomu tělu, aby jsme ho usadili tak, aby i to tělo vlastně se stalo klidným, aby jsme mohli vidět, kdo opravdu jsme. Zkontrolujte si, jestli máte zataženou bradu, jazyk položený o horní patro. A uvědomte si, že ani v tom těle se nic důležitého neděje, že můžete úplně a zcela teď v tuhle chvíli nechat to tělo být a přenést plnou pozornost do mysli, která je součástí těla. Takže přeneste teď pozornost na myšlenky, na mysl. A tady si dneska vyzkoušíme jeden fígl. Takže teď si zkuste jasně definovat, jaká ta mysl je, jako byste ji viděli zvenku a dokázali vnímat, protože to je hodně důležité, to slovo vnímat, jaká ta mysl je. Je klidná, neklidná, šťastná, nešťastná, spontánní, radostná, toulavá, klidná, soustředěná. Jo, to všechno může mysl být. Mysl může mít neskutečně mnoho možností projevu. Takže si označte tu svoji mysl, jaká v tuto chvíli je. Aniž byste do ní šli, opravdu je to, jako byste ji viděli zvenku, že se v ní něco děje a nějak si to označili, jaká ona je. Navnímali ji doslova. A teď my potřebujeme tu mysl překročit, protože my jdeme skutečně s tím vnímáním až za mysl. A teď jak se to dělá, to překročení té mysli? Položte si do mysli jednu jedinou otázku, na kterou se opravdu soustředíte. Jak voní moje myšlenky? A teď se vám mysl zastavuje, nebo se už zastavila, protože se zaciklila. Nedává jí to smysl, jak můžou vonět myšlenky. Je to takový koan. Vy jste zastavili ten proud a tak ho překročte teď v tuto chvíli, jako překračujeme řeku. A přejděte pozorností až do pozorovatele, až za mysl do toho, co všechno oživuje. Takže běžte a hledejte teď v tuto chvíli pozorností místo, odkud pozorujeme, odkud se vytváří pozornost. A zůstaňte tam, co nejblíže tomu, kde vnímáte, že to pozoruje. Je to opravdu velmi různé, protože někdo to má za očima, někdo nad hlavou, někdo v srdci, někdo v břichu. Je to opravdu to místo položení toho vědomí hodně odlišné. Takže běžte tam za mysl, kde vy máte centrum, odkud pozorujete, nebo to pozoruje. A postavte se tou pozorností co nejblíže.
Zadejte ten záměr a ono už se to děje. Pokud tam ještě máte hodně temno a úplně přesně nevnímáte nebo nevidíte, ale já věřím, že spousta z vás to má velmi citlivé teď v těchto dnech, takže si skutečně zkuste projít co nejblíže té pozornosti samotné. A protože stojíme už hodně blízko té pozornosti, zkuste si uvědomit, že jste nikam nezmizeli. Že jste, že existujete, i když jste vypustili koncept světa, těla, mysli, tak vy stále pozorujete, je tam stále přítomen ten pozorovatel. A teď si zvědomíme, dá se o pozorovateli říct, že se děje nebo jenom je. On je živý, jo? To cítíme, že tam je ten živý proud. Vnímejte to chviličku, se zaměřte na vnímání pozornosti a přijdete na to, že to je skutečně takový jemný pocit, ale on se neděje, on se nemění, on je stále vlastně přítomen, on je stále stejný, je stále stejný, je to proud života, který oživuje obraz té mysli a toho těla i světa. Doslova se pozorností, tím zkoumáním připoutejte na objekt pozornosti. A teď vnímejte, já se zeptám. Je to konečné? Zkuste najít, jestli to někde začíná a končí ta pozornost. Je to nekonečné, je to tak, máte ten vjem. To tělo vaše může ještě zaznamenávat, když se otočí vlastně na tu druhou stranu dovnitř tyhle vjemy. Tak, a teď dál je to stále existující, anebo to někdy umře, umře to s tímhle tělem. A zase to prozkoumejte. Jaký vjem z toho máte? Umře pozornost, když zemře tělo a mysl? Je to velmi silný pocit existence, který neumírá s tělem. Vy můžete cítit, že je to tak živé, že to tu formu překračuje. Že my jsme teď tím vnímáním překročili naprosto tělo, překročili tu mysl, překročili tu formu a vnímáme obsah, který oživuje a teď položím další otázku, na kterou si zase odpovězte pocitem, protože ten pocit, to je to ono, ne ta mysl, ale ty pocity. Takže vejděte plně do svých pocitů a položte si při vnímání existence samotné, vy jste a já jsem. Položte si myšlenku nebo otázku. A teď já ji v tom klidu musím najít. Vy jste a já jsem. A při tom zkoumání jsme už prozkoumali, jestli je to konečné nebo nekonečné, jestli to umírá. A teď si položíme otázku, je to obyčejné, anebo je to svaté? Co tam cítíte? Jaký vjem máte?
A teď já někdy tady říkám, prozkoumejte to srdcem, jo? Podívejte se z té oblasti toho srdce, protože srdce zaznamenává ty pocitové vjemy, jestli je něco obyčejné, jestli z toho máte pocit obyčejnosti anebo jakési jemné radosti něčeho, co je opravdu svaté, všude prostupující, nekonečné. Ale odpověď musíte nalézt v sobě. Buďte v tom prožitku stále přítomní. A my teď jenom to vědomí rozšíříme a přijmeme do něj mysl, tělo, osobu, kterou jste, jméno, tvar, prostě to všechno do toho zabalte, obejměte, nechte tím vědomím prostoupit to svoje jméno, ten svůj tvar, tu svoji osobu celou. Nechte do toho pohltit a už vnímáte, jak nám všem jakoby se vlila nejenom radost, ale ten život sám vlastně do toho těla. Je to něco, co už úplně i vy na mém hlase vnímáte. Prostě život sám, jako by vás naplnilo něco, co je bezbřehé, široké, velké, otevřené. Vy jste a já jsem. A není rozdílu mezi tím velkým a malým já. Je to všechno jenom to jedno já. Jedno jsme. A vy se koupejte ještě chvíli v těch blažených pocitech, když závěsy byly otevřeny, rozestoupily se a vy jste se mohli na chvíli se mnou přenést do skutečnosti toho, kdo jsme. A úplně poslední, co tam opravdu naleznete, je síla. Najednou je tam taková plnost, která může tvořit vše. Vše naplňuje. Doslova je naplněná sebou až po okraj a je to naprosto úžasné. A čím víc se uvolníte, tím víc to budete vnímat, protože naše tělo, které dělá to primární, základní vnímání, je tělo fasciální a to potřebujete, to tělo pocitů vlastně potřebujete uvolnit. To je ta právě forma, která, když se uvolní, tak se může zcela až po okraj naplnit něčím, co je plnost sama, co je proudění života. Vy jste a já jsem. A nechte teď v sobě tuhle vysokou kvalitu bytí a pravdy sebe sama plně prožít.